Simona chce, aby se její sousedka veřejně omluvila. Já proti Alici fakt jsem nič nemala. Těšili jsme se na těch sousedovců a vyzrali sympaticky obaja. Jaké k tomu má důvody? Moje Anička je ta nejkrásnější, je to můj miláčik, teda náš miláčik vytužený. Ona jí řekla, že není hezká, že vypadá jako kluk. Nevím si to dodnes vysvětlit, proč ji takto nazvala. To, že to udělá dítě, to bych ještě pochopil, ale proč to udělala Alice? Já mám stejně starou holčičku Lily. Prostě ty lidé se mi od začátku nezdali. To, co začali robiť, oči malej, vůbec by som nemyslel, že dospělí ľudia dokážu se takto k dieťaťu správať. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Proč si to vlastně vyhrotili na našej dcerke, kterou fakt milujeme? Lebo ona s tým môže vlastně trpeť. Úplně se zmenila. Ona nechce vycházet z domu, prostě začala nějaký komplex dostávať alebo něco. Já nevím, možno Alica zakrývá něco na svoje Lily a tým si to kompenzuje na moje dcere. Hezký večer vám přeji, přátelé, a i vám, milí diváci, přeji hezký večer. Simono, i vám. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak. Simonko, sousedské vztahy jsou nevyspytatelné. No, to ano. Takhle se to říkává. Já se vrátím úplně na začátek do toho vašeho satelitku, budu říkat, do té části vesnice, kde vlastně vyrůstají jednotlivé domy. Vy už tam vlastně bydlíte relativně dlouho a dlouho jste čekali na své sousedy. Tak teda a dost toho teda. A je fakt ten, že byste možná byla raději, kdyby se vedle vás vůbec nic nepostavilo a kdyby tam žádní sousedé nebydleli. Ani ne, tak bych to nebrala. Ne, tak alespoň ne tady ti, co tam bydlí teď. Tak ano, nevyšlo to. Podle našich představ možno. Byť vy jste se snažila, teda musím říct, jako, že udělat alespoň dle slov vašeho muže, chtěla jste udělat takovou malou seznamovací party, napekla jste. No, tak ano, to jsme se aj pěkně pohádali kvůli tomu, protože vzhledem na to, jako teda naše ty vztahy preběhají momentálně, tak mi to stále vyčítá, že proč jsme to robili, trebalo ti to, no prostě. Jasně, stalo se, prostě se stalo. Já teďka zabrousím trošičku do vašeho osobního života s vaším mužem, protože vy jste se strašně dlouho snažili o miminko, nakonec se to podařilo. Zaklepejme, máte krásnou Haničku. Ano. A schválně jsem tam dal teďka podtitul krásnou, protože si myslím, že každé dítě je prostě hezké a my se tady budeme bavit dneska spíš o tom, jaké to je, když někdo malé dítě takzvaně odepíše nebo znemožní před všemi ostatními. Tak to je vaše sousedka. Ano, je to velmi smutné teda. Tak, když vezmu vaši sousedku Alici, tak tam mám stejně starou holčičku Lily. Ano. A všechno se to vlastně váže víceméně k loňskému podzimu, kdy holčičkám bylo 6 a šli k zápisu do školy, nebo respektive měli nastoupit do školy. A tam je asi ten zádrhel, ten zásadní. Pojďme vzít tu vaši rodinu. Vy jste vlastně, a to jsem říkal schválně, vy jste měli pozemek, postavili jste dům a dlouho, vlastně skoro 10 let jste byli bez sousedů. Potom se tam dům začal stavět, sousedy máte, je to mladý pár manželský. Ano, těšili jsme se teda. Člověk si myslí, že nie je tam sám. Jasně. Můžeme se stretávat, porozprávat se o každodenných veciach, shodách, nezhodách, co se podarilo cez den a tak. A když to nefunguje? No právě, že tak jsme si to představovali. Jasně, že to tak bude, ale a když to nefunguje, tak je to všechno pryč. Je to zlé. Pojďme k té seznamovací party, k tomu, jak jste si na grilovačku pozvali sousedy a ti přišli. No, tak vyzeralo to zpočátku všetko fajn. Já proti Alici fakt jsem nič nemala. Vyzerali sympaticky obaja. Co holčičky, hráli si? No, zpočátku ano, v podstatě, až kým vlastně ta Lily nezačala do něj zabrdať. Jasně. Ona jí řekla vlastně, a tím to celý začalo, a byl to spouštěcí mechanismus těch problémů, které jsou. Ona jí řekla vlastně nehezkou věc. Ona jí řekla, že není hezká, že vypadá jako kluk a
a tak. A to si děti říkají upřímně. Ano. A její maminka ji v tom vlastně utvrdila. No, to jsem byla překvapená, protože moje Anička je ta nejkrásnější, je to můj miláčik, teda náš miláčik vytužený. A nevím, z čeho vlastně sudila ta Lili, že takto na ňu působí. Nevím si to dodnes vysvětlit, proč ji takto nazvala. To, že to udělá dítě, to bych ještě pochopil, ale proč to udělala Alice? Proč Alice začíná vyprávět a samozřejmě se to nese jednak vašim okolím, ale jednak se to nese i školou, což si samozřejmě ještě potom všechno v průběhu toho našeho povídání řekneme. Proč má dospělá žena pocit, že musí o malé šestileté holčičce, tím myslím teďka vaši Hanku, proč si musí brát vlastně malýho človíčka takzvaně do huby, já to nemůžu říct jinak. A mluvit o ní nehezky, že je ostříhaná na ježka, že vypadá jako kluk a že je vlastně baculatá a tak, jako jsou to malí děti. No, tak já nevím, možno Alica zakrývá něco na svoje Lily a tím si to kompenzuje na moje dcera. A zkoušeli jste si to vy dvě vysvětlit? Nějak k tomu nedošlo. Proč? Jako nechce Alice nebo nechcete vy? A ona trvá stále na tom svojom a nejako já jsem teda fakt nahněvaná na ty její slova. To z uznatky není hezký. Není to pěkné, no. Není to něco, co Já nehovorím nic na její dcerku. Tak, to jsem se chtěl zeptat, jestli to už teďka není takový jako vzájemný. Nikdy jsem nic zle nepovedala na Lily. Právě, že jsem chcela, aby se stala teda, aby byly kamarádky, když jsme spolu vedle seba. A navíc jsou stejně staré, takže jako je to devíza, vlastně je to fajn. To je jedna věc a přitom Lily má dost velké problémy a já jsem zatím o tom nic teda nerozprávala. Aha, to nevím ani já, vidíte, tak to jste mi ani nenapsala. K tomu se asi ještě možná dostaneme. Já bych nerad teďka o Lily mluvil, protože tady samozřejmě děti nebudou, ty jsme sem netahali, ale je logický, že tady bude její maminka. Alice přijde. Ano. Byť tedy musím říct, že nemá pocit, že by něco bylo špatně, že by něco ona dělala špatně, ale to nám potom řekne ona sama. Co váš muž, protože většinou je to tak, že v rodině tu situaci rodiče řeší, protože chtějí uchránit svoje dítě. No. Co váš muž, jak se staví tady k tomu problému? Tak určitě ho to trápí, tak jako mě. Je to nepěkné. Těšili jsme se na těch sousedovců a ono nie. Zklamali jsme se, no. Proč si to vlastně vyhrotili na naše dcerke, kterou fakt milujeme? Jinými slovy, jakože kdybyste se pohádali vy mezi sebou jako dospělí lidé, tak vám to nevadí, ale nebo nevadí, asi by vám to vadilo, ale poradíte si s tím a takhle Hanka vlastně určitě si to asi bere. Hanka o tom ví, jako nebo vnímá to jako problém? No, ona to vnímá, protože ona se už vlastně ani nechce hrát s tou Lily, bojí se výjsť z domu. Jakože nechce jít vůbec ven z domu k vám na zahradu, jakože se bojí, jakože no. Už vlastně, už to pociťuje, no, to je to predsa malé dieťa, ale nie je hlúpe. To je jasné. A takisto cíti a to je jasné. A ví, že se něco děje, nebo když se mu někdo posmívá, nebo jí, když se někdo posmívá, tak to asi není to pravé ořechové. Jenom mi ještě řekněte, než pozvu vašeho muže, protože váš muž je tady taky. Snažili jste se to Haničce nějakým způsobem vysvětlit, že prostě někdy lidé říkají věci, které nejsou úplně pravda? No, přesně, to jsem mala teda na jazyku, jako se hovorí. My se stále snažíme Haničce hovorit, že ty jsi ten náš nejkrásnější pokladík a prostě nech si nevšimá druhých lidí, co rozprávají. Jasně. Takže snažíme se ji nějakým způsobem věc k tomu, aby byla spokojená, že všechno je v pořádku. Pozbudit ji. Tak, přesně tak. Jako je to naše všechno, tak robíme pro ni všechno, aby byla šťastná. Mám jednu osobní otázku, na kterou se musím zeptat, protože tady už padla z mých úst. Vy vypadáte jak princezna. Děkuji. Opravdu, proč malá Hanička má vlasy na ježka? Mají strašně husté.
Aha. A strašně se potila, tak jsme ju takto zostrihali. Jasně. Prostě je nic za tým, nie je nic za tým. Jednoducho strašně husté vlásky od narodenia mala a nějak som ju nechcela trápiť. Ona keď bude veľká, tak si ji nechá narast. Jasne. A bude krásna. Super. To jsem se chtěl jenom zeptat, protože většinou maminky se v holčičkách vidí a chtějí z nich mít také ty princezny, tak abych to pochopil. Je tady váš muž, já jsem říkal, že sem přijde. Svým způsobem budete dneska trošku přesilovka, protože, to chci říct na začátek, zvali jsme i manžela od Alice, ale tento pozvání odmítl, takže tady bude jenom Alice. Asi si to v rodině zařídili prostě nějakým způsobem jinak. Vy tady svého muže ale máte. Evžene. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Já to vezmu zase úplně z jiného soudku a začnu u toho, že vlastně je fakt ten, že jste se dlouho snažili o potomka, to se nakonec podařilo. Konečně. Tak. V Čechách jste vlastně oba dva dlouho a ten pozemek, který jste si vlastně pořídili, tak já bych měl ještě vysvětlit, proč jste dlouho neměli sousedy. Ono to je tak, že ten pozemek je docela velký a svým způsobem hodně drahý, když to tak řeknu. Takže se ty pozemky se vlastně prodávaly docela dlouho. A dneska už máte tedy sousedy a Evžene, z vašeho pohledu. Bohužel. Bohužel. Já jsem si říkal, že chlap přijde s tím racionálním. Bohužel. To, co nezvládnou ženy, to, co někdy nezvládnou děti, tak se říká, že to zvládnou muži. Já jsem není typ zase, že by jsem nějaké rozbory robil nebo něco podobné, ale já nevím, už když přišli, tak už vtedy jsem cítil, že něco nebude v pořádku. Aha. Možno mám šestý zmysel alebo niečo podobné, ale už som videl proste, že v tých ľuďoch niečo není v nich v poriadku. Či to bola závisť, alebo ja neviem, čo to bolo, ale proste tí ľudia sa mi od začiatku nezdali. Potom se ukázalo, že ste měl vlastne tú intuíci, no. že tady ty veci sú. Víte, co mě ale jenom napadá, jestli, protože jedna věc je manželky, ženy, opravdu další část té rodiny jsou děti a pak jsou chlapy. Vy jako chlapy jste si rozuměli aspoň, nebo ne? Já se za sousedem nějak moc nestýkám, já jsem dost často v robotě a dost dlouho jsem v robotě a tam to řešila většinou manželka. Já jsem se to všechno většinou dozvěděl od něj, když jsem přišel, tak mi rozprávala některé věci a já se s tím sousedem, já se s tím celkovo s těmi sousedmi nějak nemusím. Jasně. Už asi od začátku. Mně se už nepáčil to, že chcela ten zoznamovat si. Já jsem možná nějaký uzavretý typ člověka nebo něco, ale ne až úplně, ale prostě nepáčilo se mi to. Já vím, že Simonka mi to říkala, že jste byl zásadně proti teda, no, že dokonce vy působíte drsňáckým způsobem. To iba tak vyzerá. Tak ano, vy tak jenom vypadáte. Je dobrý, vnitřně je dobrý. Tak, uvnitř je dobrý. Přesto všechno přistačí váš jeden pohled a vaše žena ví, jakože je zlé, že zrovna to není to, co byste si přál. Ona má už pozná dobře. Tak. A já nevím, ty sousedia, já nevím, jakože mě prostě nepasují oni a to, co začali robiť voči malej, to jakože nečekal jsem to, ale vůbec by jsem nemyslel, že dospělí lidé dokážou se takto k dieťaťu správať. A my jsme zaťažení prostě na tu malu, lebo to bol ozaj problém. A teraz já nedovolím prostě, aby oni takto jakože zasahovali do jej života, lebo ona s tím může vlastně trpeť celý život. To máte pravdu. Musím říct, a to vám dávám za pravdu, že tady ty věci se mi taky nelíbí a jak už jsem říkal na začátku, každý dítě je hezký a pro svoje rodiče nejhezčí a já vůbec nevím, kde se dá měřit nějaká krása, kde člověk může vlastně dítě nějakým způsobem opravdu, nejde říct ani snad slovo urazit nebo prostě znemožnit, ale prostě mu ublížit na té jeho děti to chápu úplně jinak, malé dušičce. No, no, děti to chápu úplně jinak, že malá ostala prostě taká, že úplně se změnila. Ona nechce vycházet z domu, ona prostě začala nějaký komplex dostávat alebo něco a už to začíná tak se vyhrocovat celé prostě, že
keď do toho zasiahnem ja, tak potom už to bude troška ináč vyzerať. Jasne. Oni sa síce hádajú so susedou, a to sú také ženské hádky. Ja by som nejak, a tam sa nedá nejak razantnejšie, akože ja nejsem ten typ, že by som to riešil nejak fyzicky alebo niečo podobné. Rozumiem. Buď si sadneme všetci štyri, alebo niečo, buď sa to vysvetlí, alebo proste, ja neviem, ja sa sťahovať odtiaľ nebudem, my sme tam obrať dlhšie. Neberem to tak, že kvôli tomu, že my sme dlhšie, takže oni sa takisto sťahovať odtiaľ nebudú. A proste ten problém sa musí nejak rozumne vyriešiť, lebo sme dospeli ľudia a jasne. To sa nedá proste takto ďalej. Krátka souseda stá, souseda zůstane. Asi áno. Takhle by to mělo být. A navíc dívky začnou vyrůstat vedle sebe jako doslova do písmene a teď je jim prostě 6 a bude jim taky 10 a bude jim 15, 20. Někdy se říká, že děti si to mezi sebou časem vysvětlí, ale samozřejmě tam, kde je vlastně taková ta podprahová věc, která dítěti ubližuje, tak jak jste říkal, může to být prostě komplex, může to být mindrák na celý život. A spraví si nějaký blok v hlavě prostě. Jasně. To už se těžko potom, ne? Rozumím tomu. Když vezmu Alici, která sem za chvíli přijde, znovu musím říct, že mě vlastně překvapilo a musím říct, že ne mile, že přijde sama. Že vlastně její muž nemá tu odvahu. Hovoril, to je manžel je prostě to, že on se bojí alebo hambí něco řešit. On nechává všechno na ňu. Nevím, či je pod papučou alebo pod pantoflem. Zase se bojí vás, že jsem nevím. Ale to nemyslím. Já jsem není taký typ, že by se mu vyhrážel alebo něco podobné. Nikdy jsem to neurobil. My jsme se na vás ptali. Tak je pravda, že nikdo neslyšel, že byste někdy zvýšil hlas, že byste zakřičel. Ne. A dokonce teda zatím na to nevypadáte, prý se rád smějete. Tak no, ano, říkali skor, ostatní sousedy. Ona poznal, já jsem skoro taky šašek, ale to sa musím zoznámiť s tými ľuďmi a zase pred každým to neurobím, samozrejme sa neotvorím úplne. Jasne. A pred nimi určite ne. Najlepšia obrana je útek, že? Pre toho nášho suseda. Čo ja viem, on je proste typ, mne sa zdá, že on je pod pantoflem. Jasne. Tak to, čo povie jeho manželka, tak to tam platí. No. No, jeho žena nám to asi nepřizná, byť teďka už nás celou dobu nás už poslouchá a utváří si v hlavě asi všechny ty věty, které chce, aby tady nějakým způsobem padlo. Vy víte asi, jinak byste nebyli v nebezpečných stazích, že sem tam se nám podaří, já tomu říkám husarský kousek, že máme nějaké to překvapení, které může některé věci vlastně, nechci říct úplně jako, že narovnat, vysvětlit, ale může je pojmenovat. A já jsem zvědavý, s čím opravdu Alice teďka přijde, protože její názory svým způsobem jsou kategorické. Pojďme si ji pozvat. Alice. Já vás zdravím. Dobrý večer. Tak se posaďte. Proč nepřišel váš muž? No. Co bojí? Nebojí? Ale on by se musel s ním pohádat. To by byla ostuda veřejná v televizi. No, ona už to veřejná ostuda je svým způsobem. Já vůbec nevím, proč vůbec tady jsme tu. Proč tady jste? Já vám to zase vysvětlím, byť Alice, jako úplně na férovku, když jsme vás sem zvali, tak vy víte, proč tady jste. Jste tady kvůli holčičkám, jste tady hlavně teda taky kvůli sobě. Protože to znám zatím z jedné strany a od vás vím jenom útržky, tak se budu teďka ptát, možná některé věci budou nepříjemné, možná budou znít i hloupě, ale to, co řekne malá dívenka, tím myslím teďka vaši dcerku Lily. Ale řekne jenom to, co si myslí. Moment. Tak je vychovaná. Necháte mě domluvit? Pardon. To, co řekne malá Lily, malé Haničce, to je to, co si řeknou holčičky. A děti jsou upřímné jak sobě, tak dospělým. A kdyby to tak nebylo, tak by neexistovaly ve škole šikany a nevím co všechno. Prostě říkají si věci hezký a říkají si věci škaredý. Proč ale dospělá maminka svoji dceru utvrzuje v jejich názorech, když ví, že to může malému dítěti ublížit? Jinými slovy, zeptám se jinak. Kdyby někdo o vaší Lily řekl, že je škaredá, že je hloupá, že je ušmudlaná nebo něco takového, co by to s váma dělalo?
to nevím, to nemůže nikdo říct, ona je hezká, prostě chytrá, ale já jsem, ty víš, co jsem říkala, já nikdy jsem neřekla, že je hloupá ta vaše holka, ale že vy, ona je chudák, to jejich dítě chudák? Je chudák prostě. A proč je chudák? Když chodí jako kluk, podívej se, posmívají si nejenom moje Lily, ale všichni ostatní ve třídě. Ale to je snad náša věc. Když jste jí ostříhali, no chudák prostě, nezlob se na mě, ale ženský. Nech mě mluvit. Ženský mají mít vlasy, prostě to za prvé. A to povedá, že mají mít vlasy? To je, čím jí krměj. Čím jí krměj? Vy ti dávají třeba smažený hranulky na té grilovačce. Oni jdou domů udělat hranulky. No tak dítě je to, na čo dopinky. Má chodit, ne? Nebudeme jí něco odoberat od úst? No, ale potřebuje všetko. Má jíst něco racionální stravu, nebo má jíst něco normálního, tak ale může jíst tvoje Lily jako. No jo, ale tak je hubená, víš? Když se podívám na hovničku, tak ne. Už jsem řekl, Hanko, Alice, já když jdu třeba do zoologické zahrady, tak se omlouvám, ale myslím, že 90% dětí hranolky a párek. No dobře, ale já to teda odmítám, tohle je... To je jiný. Něco jiného. No, já s váma jednou můžu za čas, souhlasit... Dobře, jednou za čas, můžu ale... s váma souhlasit v tom, že to není to nejzdravější jídlo. To s váma můžu souhlasit. To, že pro dítě to má být jenom nějaká alternativa, nebo jsem tam nějaký rozmar, něco jako bonbony. Ale na druhé straně toto přece není předmětem proto, aby se museli děti sobě posmívat a aby se dospělí posmívali malé holčičce. O tom já mluvím. Dobře, no ta Lily prostě říká jenom to, co si myslí. Ale... A vy? Ono... To je no, zase, to je to berem, jako já si to myslím taky prostě. Ale úplně, to, co doma počuva, ne? Co jsme si řekli, když jsme se poznali, vymodlený dítě. Já mám pocit, že to, co počuva doma, hovorí. Moc dlouho, nech mě mluvit, jo? Mluv. Dlouho se pokoušeli o dítě a tím pádem teďka je jejich dítě rozmazlený. Dovolejí všechno, dají jíst úplně všechno. Jo, ta Lily, podle mě je prostě chudáš, vidíš, co všechno ona je? Čo ona má všetko v chladničke? No, ale jogurty, tak... ovoce a tak ďalej. Ty stále vidíš iba s tými hranolkami, lebo máš to v hlave. To není jediný, co jí takhle špatně. Ty sladký džusy, koly. My ti hovoríme, aby čo si dávala jesť Lily? My ti hovoríme, že prostě nech Lily... Ne, ale je tam. Presně, samozřejmě, že Lily se pak dá taky, když tam ty hranolky jsou. No tak nech si dá, dieťa, nech si dá preboha na všetko. Ona si to nepraje prostě. Budeme jej to odoberať od úst, potom pôjde niekde do sveta a uvidí hranolky a ježišmaria, čo to je? Dobře, ale nedává ty to prostě často, když se na ní podívá, jak přibírá. No, ale tak... Dobre, a vidí to naše... i Lily, i moje dítě. Dobře, tak ale v poriadku, to není tvoje dítě, to je naše dítě. Takže ty se staráš do našej výchovy. My si ho vychováme tak, robíme? Jak chceme. Ty nevíš, čo predchádzalo tomu celému. Ty vůbec nevíš, čo tomu celému predchádzalo. Ne. Já jenom vím, že jste se dlouho pokoušel a teď děláte úplně všechno. A to prostě není dobře. Nevím, proč ty zasahuješ do toho. Správně tohleto. Všetci rodičia dávají svojmu dieťaťu to všetko, čo potrebuje. No samozřejmě, podívej taky na nás, jaká je Lily. Je taky jí máme rádi. Jedno dieťa je chudé, druhé je silnější. Možno tvoje bude silnější, ak bude staršia a ona bude zase chudá. To tak prostě funguje. Môže začať športovať v puberte, začne športovať, začne sa venovať nejaký... Dospelí ľudia riešiť takéto veci. Nemáte dosť problémov iných, ktoré sa dajú riešiť. Ten sa výchove, opravdu všetko. Ja som vás teďka s dovolením nechal chviličku, pretože ja si myslím, že je potreba, aby ste si niektoré veci řekli. Musím ale zároveň říct, že je spousta vecí, ktorými hlava nebere. Teda. A Alice, ja sa vrátim k tomu, co ste říkala, aby to nezapadlo úplne, pretože vy ste říkala, že to říkají všichni. K tomu chci říct jenom detail, oni to říkají všichni, pretože ste to začala říkať, ale vy. Tak to nemůžu. Do té doby to nikdo neříkal. Já vám to říkám, ale do té doby to nikdo neříkal. A když jsme se zeptali, a teďka vezmu jenom ty nejbližší sousedy, tak vlastně nikoho to ani nenapadlo řešit a poukazovat na to, že by, starosti, že by Hanka byla... A vy nemáte jiný starosti? Ne, ale starosti? Oni jsou nejbližší, že u nás. No. Samozřejmě každý den je vidíme a víme, to je vlastně šťastie, že jsme blízko vás, teda máte do nás... stále čo zabrdať teda. Keby sa staral každý o svoje problémy. Sa jednoducho si neviete upratať pred svojím prahom, tak no, si obtierate ustále. Ale vás, máte otevřený dveře, my taky. Dobre, v lete. Tak práve to aj ja. No teď už nejde, co dělá, aby si navzal, že vaše ruka ani nevychází ven? Možná je to proto, že kvůli tebe, kvůli tebe. Ale presne tak. Tak kvůli tomu, jak vypadá, protože si to uvědomila. Presne, kvôli vám to je. Nie, detská dušička je veľmi krehká. Kvôli tebe. No to ja viem, že jo. No, tak neviem, ako by to padlo tebe, ak by sme mi niečo rozprávali voči Lily. Ale voči Lily nemôžete nič. Ale môžeme. Ale je tam, toho, tam je toho je dosť, lenže akurát mám troška rozumu viac než ty. A co to, proč ste nám to nikdy neřekli? No, pretože nás to nezaujíma, je to vaše dieťa, vy sa staráte.
krásná, chytrá holka. Ja nejsem primitiv, aby som vám tu vykrikoval, že vaše dieťa čo robí, alebo podobné veci. Poč, primitiv? Ty to vieš velice, lebo mám rozum a nebudem ti zhadzovať tvoje dieťa. Presne tak. To není oskazování. Ale je. Je? Jen jsem vám to chtěla takhle naznačit tímhle způsobem. Mě být naše lásky Bože. A tolka porozumění, tak naše dcera ano, ale ta vaše láska, to je opičí láska. Jaká opičí láska? Láska. No, no. Ne, ne. Prostě ji rozmasluje. Naopak vy dáváte lásku. Ne. No? To jsme viděli při tom zápise, jak to bylo. Prosím? Můžeme to. Naše holka nemá všechno. Věci nejsou všechno. Tak, no. Dobře. Pojďme znovu, Alice, k vám. A to není proto, že bych na vás nasazoval, ale jenom se chci dostat k těm věcem, které jsou pro mě zásadní a začnu opět u vaší rodiny, začnu u vás a vašeho muže. Váš muž tady není, vy jste říkal proto, že by to tady nedopadlo dobře, že byste se pohádali a tak dál. Mám obavu, že by to možná nedopadlo dobře, ale když se to srovná nějak fyziognomicky, tak asi pro vašeho muže. Kdyby k něčemu došlo. Nicméně, já si vždycky říkám, že přece když jde o dítě, tak rodiče by měli táhnout za jeden pro vás. A mně to připadne trošku zbabělý, že tady váš muž není. To vám říkám prostě úplně na rovinu. Myslím si... Ale on za mnou jinak stojí. On si to myslí taky. To rozkážeš. Nebylo to náhodou tak, že jste mu třeba řekla, aby sem nechodil? Přesně tak. On je svobodný, 18 mu bylo, že? 18 mu možná bylo, ale já se přesto všechno ptám, jako není to tak, že třeba jste řekla, že si to tady vyřídíte sama? Ne. A proč mi teďka lžete, protože on to řekl? To si nemyslím, že by tohle nikdy řekl. Ale ano. A proč bych vám to říkal já? On řekl, že si to tady vyřídíte sama. No dobře, jednou doma řekl, ať si to vyřídíme my, že jsme prostě akorát uhádaný baby a že bychom si to měli vyřídit mezi sebou. Ale Evžen je tady proto, aby podpořil svoji ženu, protože jde o jeho dceru. Hmm. No. Tak asi na to nemáš sama. Je, ne, právě, že ten tvoj je pod pantoflem. Ale proto. Jo. Ale ano. Alice, uvědomila. A my máme uši, my počujeme, co se rozpráváte. Alice, taky posloucháte, uvědomujete si, že jo? Možná teda si se ukázala. Necháte mě domluvit, prosím. Simona je vzteky bez sebe. Těšili jsme se na těch sousedů, co a? A ono nic. Zklamali jsme se, no. Chce, aby se její sousedka veřejně v televizi omluvila za to, co vše vypráví. O malé 6leté holčičce, že je ostříhaná na ježka, že vypadá jako kluk a že je vlastně baculatá. Ona je chudák. Když chodí jako kluk, podívej se, posmívají si nejenom moje Lily, ale všichni ostatní. Ženský mají mít vlasy, prostě to za prvé. A za druhý, to je jejich, co je čím jí krmě. Když ti dávají třeba smažený hranolky, když ty sladký džusy, koly, když se na ní podívej, jak přibírá. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Dlouho se pokoušeli o dítě a tím pádem teďka je jejich dítě rozmazlený. Dovolejí všechno, dají jíst úplně všechno. Vy jste říkala, že to říkají všichni. K tomu chci říct jenom detail, oni to říkají všichni, protože jste to začala říkat, ale vy. Uvědomujete si, že jde o dvě malé holky, které vedle sebe budou vyrůstat, které prostě se budou potom nacházet svoje lásky, svoje kluky, že prostě ten problém, který je teď, když je jim přes 6 let, tak vlastně se může prohlubovat. A prohlubovat díky tomu, že dospělí lidé se vlastně nenaučí chovat, nenaučí se, co je vlastně nějakým způsobem slušnost a věci, které se říkají a neříkají. Víte, co by mě vůbec nevadilo, a to teďka říkám otevřeně, kdyby vy dvě jste pili kafe, víno a bavili jste se o dětech a vy řekla svůj názor, že si myslíte, že by neměla jíst hranolky, že by neměla být baculatá, že by neměla být nakrátko ostříhaná, ale když u toho nebudou ty děti. Vůbec mi to nevadí. Pak, když si vjedete do vlasu a začnete si říkat a pomlouvat svý děti, je to váš ženský úhel pohledu a je mi to jedno. Proč je to ale tak, že vy to říkáte sousedkám, vy to říkáte ve škole? Nebo jste to neříkala ve škole? No, zmínila jsem se ve škole, samozřejmě. Při zápisu? No. Při zápisu, to už je díl. Dokonce to počula i učitelka. Já nevím, já už jsem toho řekla asi víc, ale... A proto já už si to... O Aničke nepovedala nic zlé, nic škaredé. Naša Anička je učenlivá, šikovná,
Nemáš žádné problémy? Ale jenom já jsem řekla to, co si myslím. Jenom to, že ji rozmaslujete a že jste ji ustříhali na kluka, no to je teda... Ale proč má, moment, proč má člověk pocit přijít do školy a pomlouvat si cizí dítě? Zkuste mi to vysvětlit. Pomlouva, toto je pomluva. Není, to je... Řekla jsem svůj názor akorát. Ale proč, když se vás na to nikdo neptal? Vůbec nikdo. Proč? Proč? No je, najednou si stoupne Alice a začne vyprávět nějaké paní učitelce anebo vůbec jako okolí na fóru. To nebylo jenom před paní učitelkou. Tam vás bylo víc. Tam vás bylo asi 5 nebo 6. A začnete vyprávět. No s tou budou jenom starosti, protože ona je taková uzavřená, protože ona je jak kluk. Ona maminka i s tatínkem hrozně rozmazlou. Oni ji měli pozdě. Oni na ní čekali jako na smilování. No promiňte. No. Jsou soukromé věci, které jsme ti povedali, které jsme vám povedali, teda. A lutin, že jsme se otvorili, tak oči vám, jak jsme se otvorili. Připadá vám to normální? Mně ne. No takhle, když to říká, to tak ne. A kdyby si to povedala nám? Že prostě tak počúvaj, tak nestrihají takto nakrátko, veď je to děvča. Ne, mě to ale můžeme strihat, jak my chceme. No, to je jasné, ale chápeš, jako... Nech to povím mě do očí, sadneme si. Prosím, ale už jsme si to říkali několikrát. No dobré, ale tak malo to zůstat u nás doma a nie ďalej to šíriť. Chápeš? Jednoducho, já to teraz takto chcem, cítím, že rovím dobré trénu. Já se potkám s nějakou, tamhle s Janou třeba, nebo s Terezou, no tak jsme si prostě hord řekli, ale jak to je. Ale jak já o tebe nerozprávám nikde, že počúvaj, tak ta Alica, alebo ta je Lily, alebo ten je muž, ježiš, on je pod papučou. Já to fakt nikomu nerozprávám. Tak jsme babi, potřebujeme si o něčem pokecat. No tak, ale rozprávajte se o počasí, o tom, že tam budete na dovolenku, alebo já nevím. Ale nie o moje dcere, o naše dcere. Ako fakt, ona vám nič neurobila. Čo vám urobila? Naša nám neurobila, no, jenom chudák podle mě. Prosím? Jenom chudák. A tebe není chudák. Má všechno, tak, co chce a podle mě z ní potom vyroste. Tak ako vůbec ne, něco také můžeš vypustit z úst, že je chudák. Chudák si ty, že se takto chováš i dospěla a že se tak zprávaš. Začala se uvědomovat, začala se stydět, začala se doma zavírat, nechudí ani ven. A myslíte si, že to je správně? Ne, měli by to právě vysvětlit. Myslíte si ale, že to je správně, že prostě holčička, která byla naprosto v pohodě, vyrůstala úplně v klidu, v pohodě, chodila do školky mezi děti. Úplně v pohodě, do chvíle, než se tam nastěhují sousedé. To určitě ne, ale taky neměla žádný kamarády. Až s Lily si začala hrát a pak až začalo. A koho tam mala mať, keď někdo pri nás teda nebýval naší blízkosti, až jste přišli vy? No vidíš, pořád byla závislá na vás, jenom vaše láska. Ale nebyla, chodila do školky. Moderátor hovorí, že v školke bylo všechno v poriadku. Od chvíle, keď jste začali šířit tyto nepekné slova o něj. No nevím, musím říct, že teda. Určitě budete mít s kamarádkami nové téma ve chvíli, kdy to odvysíláme, protože bych navodil nové téma váš muž a pod pantoflem. To ne, to je absurdní. Tohle. Ale to je pravda. No vidíte, ne. Je to absurdní. Říkáte, že to je absurdní. Není tato situace absurdní celá? Je. No. Je zbytečné. Já se vrátím k tomu, co jsem říkal před pár minutama, že sem tam tady přijde překvapení nebo něco, co může někomu pomoct. Já jsem mluvil o škole a my tady máme paní učitelku. Květo, prosím. Květuško, dobrý večer. Dobrý večer. Tak se posaďte. Dobrý večer. Dobrý večer. Je neuvěřitelné, že se najde část lidí, kteří se sejdou. A to teďka se musím usmívat, že vlastně, i když to vezmu přes školu, tak všichni jsou Slováci. to je taková náhoda. Květo, my vás tady máme, protože já chci některé věci dovysvětlit a napřed se vás zeptám, protože samozřejmě Hanička do školy chodí, vy ji učíte navíc. Ano. Jaká je? Hanička je velmi zlaté dieťa. Šikovné, športovo nadané. Fakt, nemôžem povedať na ňu, že je nejaká špatná. Je to veľmi šikovné dieťa. Vím, že teďka má ten problém, o ktorém sme mluvili a vy ste zrovna ta, ktorá byla svedkem toho, že když probíhal zápis a deti vlastne sa do školy hlásili, tak došlo k tomu incidentu, ktorý som tady vlastne nejakým spôsobom popsal. Co si myslíte o tom, že dospělí lidé takhle mluví o cizích dětech? No. Jako pedagog teďka řeknu. No, tak nie je to dobrá věc. Nerobí to světlo
ani na školu dobre, ani proste nemalo by to byť. Jasne. Vôbec sa mi to nepáči. Rodičia by mali svoje deti milovať a nie rozširovať o druhých deťoch špatné veci a špatné slova. Tak. Já vím, že jste tam zakročila tenkrát právě tady při tomto incidentu a když jsem o tom zatím nemluvil, tak byste byla ta, která okřikla Alici, že prostě si nepřejete, aby se takové věci říkaly ve škole. No, to je pravda, já jsem maminku si zobrala bokom a jsem jej tak trochu dohovorila, že se nám to nepáčí a v škole by se to nemalo vůbec dělat také věci. Jasně. Protože to nerobí dobré světlo. Není to náhodou všechno, Alice, to, co začalo v jedné rodině při grilovačce, pokračovalo přes zápis a pokračovalo přes všechny ty sousedky, kamarádky a já nevím, co všechno. Není to jenom zloba a závist? Vaše? Závist? Na co? No, já nemám já co jsem tady zatím vidět, nemluvil o té jedné věci, která je zásadní. Dítě, úžasný. Já vím, to říkáte vy. Co mám závidět? Stejně tak jste říkala o Haničce, že je škaredá vlastně, že je jako kluk. A ono říct o dítěti, že je škaredá, nebo škaredé. Ona byla hezká, ale oni z ní udělali škaredu. Tím, že ji ostříhali. Mě to změnilo. To je krása. Já bych rád dopověděl to, co jsem začala říkat. Není to všechno zloba, závist a všechny takové ty věci, které prostě někdy maminka v sobě má, protože byť si myslí, že má doma princeznu, tak prostě nejsou všechny věci úplně v pořádku. Vemte si, že by u nás nebylo něco v pořádku. Simona by klidně nahlas mohla říct to, co se při zápisu ve většině případů děje. Zápis je od toho, aby se ukázalo, jestli dítě do první třídy patří, nebo jestli tam nepatří. Ano. Já myslím, že víte, na co narážím. Vaše Lily do té první třídy by tě stejně stará, jako malá Hanka nenastoupila. No. Ne, naše dítě je chytrý a zvládlo by to. Tak, určitě by to zvládlo. Proto nenastoupila do školy, do prvého ročníka. Jsi dostal nějaký komplex toho, alebo co se ti stalo? Tak ne. To je... Ne, já jsme jí dali odklad. Tomu dali jsme jí odklad. Nedali by odklad. Ale učitelka chce něco říct. Nedali by odklad. Já bych som chtěla len toľko povedať, že Lily, keď bola na zapise, tak jsme zistili, že Lily je trošku spomalená a nie je taká športová. Keď jsme jej povedali, aby nám povedala nějakou basničku, tak Lily tu basničku nemohla celou ani dopovedať, protože sa nám zdalo, že ho neumí a není dostatočne naučená od rodičov je. Ona se jenom stydila, protože jaký máme vztahy. A když udělá tebe, tak to nemohla ani doříct. No, v tom to je teda. To si myslím, že nie, ale... Tak to ti děkuji, pěkně, sousedka. Ale Lily je taká zpomalená, je to pravda, je trošku zpomalená. Anička je proti něj šikovná. To je pravda. Alice, já nechci, aby to bylo celý proti vám, vůbec ne. Já chci jenom, aby... Protože takových maminek, který mezi sebou bojují, je prostě strašná spousta. A mě to mrzí za ty děti. Protože děti sami o sobě, i když si řeknou něco škaredýho, oni na to buď zapomenou, nebo si to časem vysvětlí. A než přijde prostě rok s rokem a než přijde první láska a já nevím, co všechno, věci jsou jinak. A víte sama, pane Bože, všichni známe fyziognomii lidí, jako děti se mění tak rychle, že i ty vlasy, které jsou teďka takhle krátký, budou za půl roku prostě dlouhý. Ale ten rozum nenarastě. A no, já bych hlavně řekl, že rozum rodičů už nenarostl. To jsem myslel. Nebylo by dobrý, aby jste to vzali už jako souseda, jako rodiče svých dětí, za úplně jiný konec? Abyste se třeba Simoně a Evženovi omluvila? Ne, tady se určitě omlouvat nebudu. Jestli tak v soukromí, ale ne tady. Tak to už je pokrok, že vlastně si povedala, že v soukromí, tak... Já na vás nenalíhám, abyste tady dělala rituál, že kleknete na kolena, budete prosit o odpuštění, to vůbec nechci. Důležitý je, že by bylo fajn, kdybyste si uvědomila a uvědomili všichni, že děti jsou pro vás to nejcennější, co v životě máte. To určitě. A všechno to, co
zazní špatně vůči dětem, jakýmkoliv, tak se vám může jednou v životě vrátit. Přesně tak. Paní učitelko, děkuju. Děkuju, že jste přišla. Děkuju. Hodně štěstí, Simono. Děkuji. Děkuji. Hodně štěstí. A klid a nadhled a úsměv. Zkuste o tom přemýšlet a pozdravujte svýho muže. Dobře, budu. Dvě holčičky a rodiče. Tak já si myslím, že děti, jak už jsem to říkal, by si to všechno vysvětlili, zapomněli a šli by životem dál. Rodiče to mnohdy všechno komplikují. Mějte se hezky. Já se ti mám omlouvat? Tady veřejně? A proč nemůžeme si udělat? Tolko svědků tu máme. A teraz to zase neguješ, jako já jsi pořád proti něčemu. Ty jsi pořád proti mě. Hned co jsme se nastěhovali od první chvíle proti něčemu. Prostě, ale vám to nedávám najevo. Ale já se nechcem hněvat, já chcem prostě normálně existovat, jako já normálně můžeme normálně věci.